Čaute lidi, vítám vás u dnešního videa ze hry Shake and Fit Jack Privat a mám tady s sebou kámoše. Čaute. Jak se jmenuje tvoje postava? Peťan Games. Jo. Moje postava se bude jmenovat tak nějak. OK, tak já jdu do hospody. No. Třeba takhle kouzelníka uložit. Jaký bude jméno? Já mám... Cože? Jaký bude jméno? Ty vo. Nože bych kámo... Už mám vytvořenou postavu. Teď tady můžu prodávat... Já mám kosu. No, super. Já jdu teď do hospody. Dám si nějaký levely. Kosa. Ježiš, tak se nemusíš tak veselit. No, vyhrál jsem. A moje postava se jmenuje Hulk.cz. CZE teda. Jej, level 3, já jsem tak šťastný. Hop. Už mám 10, jak vidíte. Co jsou za obleky, vole? No, nemusíš tak křičet. No, takhle. To je také. Pětké tohle hra. Berem. Takže počkej. Aha, nemám na to. Tohle je naštěstí. Další. Já mám kytaru, Máš kytar? Já chci školačinu. No, tak to tady asi nebudeš mít asi. To já ti nezaručuju. Jo. Tak jakože tohle je lepší klobouk. Dobrá hra, co? Velmi, vole. To je bolkovská hra, kámo, jde. Já potom na tebe zaútočím, jo? Třeba teď, hned. Jak se jmenuješ? Petan Games. Peťan Games. Jest, mám mapu. Na jednu ránu tě sundám. Den. Proč mám ztracených? Nevadí. Ty vole. A nevíš, jak se dělá to je ten zlatý rám? Vím. A kolik na to potřebuješ hub? Počkej. Dej volby, jestli to tady jde. Aha, tady tomu to nejde. To je škoda. Ale je to úplně epic hra. Já už jsem level 9, vole. Já už jsem level 10, vole. Tak tohle beru, za 3 minuty to budu mít. Takže tohle to budu hrát. Tak mačkej to, přeskočit ne. Aha. No, tak taky ťuk na hlavičku. OK. Dostal jsem boty epic na 3 staty. To jde. No a já jsem dostal v hospodě epic na 3 staty. Už 12. To beru. Jdeme do zbrojky, prodáme věci. Koupím si boty. Jakože ale na začátku to je tolik hub, že tam můžu koupit co chci, vole. Potom ti dám ještě jednu, jo? Z toho taky budeme natáčet privát. Toho se nebojte. Potom ti řeknu, kolik tam je hub. 1 milion hub. Já vylepšuju inteligo a obratnost. Víš, kolik je na jednom privátu hub? Či obratnost a výdrž, vole. Ne. A kolik? 1 milion. A dá se tam udělat to pozadí? Jo. Na to chci, vole. No, tak až po tomhle videjku, jo? Já to dodělám do 20 hned a bude konec videjka, asi ne. Tak jakože OK, já tu mám samé epiky. A půjde další videjko hned. Čoho? Z privátu. Z tamtoho. Tenhle prívod je úplně epický, vole. Tak čekej na To tam. je na výdržku a na šťastí. Rychle, aby se mi... Aha, tak já mám lepší. Rychle, pojď. Jasně. Pojď, takhle. Další Jde. epic, tohle je Ne, já jdou zrušit, nevadí. Jo, berem. Zkusíme dát hned takhle. Já si to vyzbrojím a hned se... celé epiky okrem dvou. No, jdu do podzemka, sundám tady toho. Ty už máš podzemí? Se koukni do Měl podzemka. klíč? To už můžeš mít? No, Tak to dám všechny. tak. Rychle 20 udělat. Penízky. Dolů.
4. Cože? Já neznám kostlivce, OK. Já už jsem v 5. Tak to si posral, vole. No, tak se kouknem na tady. Zkusím na tebe zase naučit. Zautočit. Jan, Game. Jestli mě sundáš. Dobrou noc, kámo. Na 2 rány. To v pohodě. Jakože tohle je lepší, si už hrál. Dej arena a napiš tam Hulk a velký CZE. To je srán. Tak jakože tohle je Sega Fidget Priva, to je nejlepší hra na světě, vole. Ne, to není. Jakože tohle budu hrát vždy, toto je. Jakože... A jest... Tohle chodí, kámo. Jakože ale semka je také lehký. Získávat levely. Už jsem po druhý na tebe zautočil. No, asi to ukončíme, kolik to bude. Kolik kouknem do pušty, no, 2krát jsem vyhrála. Nautočila se na Peťa Gámeska. Já. Jo. Jde na smrt. Tu nedám. Já jsem len level 12. Já už jsem... Jakože, ale chápíš, že já útočím na hospodu. No. A mě to dává tolik málo. Ty kokos! Jo. Já mám pistol. Já mám tu klanovou zbraň. Já už jich mám. Je to lepší než kosa? Musíš se podívat na staty, že? No 100% je to lepší než kosa. Kosu můžu hodit už 10. Pojď. Jo. 17. Jakože já si to podávám tu sexenko. Jdeme zaučit na Peťa FC. Peťan Games. Na 2 rány. Tak. Já furt vylepšuju a furt lítám zo spol. No. Epic na 3 staty. Tak asi tomhle díle dneska to ukončíme asi už. Jenom takhle prodám, počkej. Jo. Prodám věci a ukončíme to asi. Peťán. Aha, tak já mám lepší Epic. No, už to končíme, tak. Ahoj, jde. Fuj, tohle bylo hustý.